Čudem, čím máme na zemi. Vítám vás u dalšího videa, že takhle mluvíme o zrovném jahody. Tohle video je ze hry Draw a Stickman. V překladu nakresli paňáčka. Já nebudu prodlužovat, co říkám v každém videu. A jdu kreslit. Takže pup, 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 stačí? Ne, fajn. Tak, tak. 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 Tak a tak. Ještě mu dělám vlasy. Budeš mít mega účes. Doufám, že se ti líbí. Kašmo, to už budeme hrát. Tak vidí, jak se hejbe. Krabice. Dokážeš mi nakreslit klíč do ruky? Dobře. Klíč ti úplně nenakreslím, ale nakreslím ti něco, tím taky můžeš rozbít. Teda otevřít. Vlastně i rozbít. Vidíte? Nějak další, no, jsem to nepřečetl. Já vím, nakresle mi balón do ruky. Fajn. Tak. To není balón, ale nějaký dračí vejce. Nebo vejce, já jsem to nepřečetl. Přečetl jsem akorát egg. Co mě tady zapaluješ? Rychle nakresleme mať do ruky, fajn. No, tak to je furt úplně nádherné. Ostříbřím. Už mě zapaluje a proč mu to hlavně vůbec nevadí. Možná ani spadlo céčko. No, tak to jsem fakt tam nepřečetl. Já vím, nakreslíme... Jo, mám nakreslit dešťovnína. Tak. Tak, uhasl to. No a pěkně to našural. A snaží se nás utopit. Což je úplně senzační. Oho, žralocinu, tak to je super. Rychle nakresli špunt. Takhle velké bude stačit. Děláme takhle malinkou tučku. Tak to je fakt skvělá hra. Jestli půjde i ta epizoda 2.
Jo, ne, takže nakreslíme opět našeho panáčka. Vrátíme ti stejně dlouhý nohy. Tentokrát ti uděláme i boty. Nějaké ultra mega čest. Abych byl s takovým spokojený. Pomoc, pomoc! Pomoc, pomoc, pomoc! Můžeš mi nakreslit? Počkej, co to znamená, počkejte. Jo, tak ledr je žebřík, to mě mohlo napadnout. Jo, že ledr je žebřík, mě mohlo napadnout. Dobře, takže jsi žebřík, fajn. Ne, to je hnusný. Tak, jo, počkej, dá se to zničit. Dobrý, dobrý. Ne, udělám ti tam pro vás. Červenej! Čaj chci, víte? Tak, lepší. Tak. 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 OK. No to je hustý. Tygr spí. Tygr. Můžeš mi nakreslit tygří kostým? Tak ty jo, to je super. To je fakt ten nejlepší kostým, co jsem kdy viděl. Stačí. Pomoc, pomoc. Aha, budík. No, proč tam nejsou žádný zvuky, mě štve? No, jsem to zase nepřeč... Co to? Můj kostým. A co to je za obra? Mám nápad, nakreslit ten kýbl do mojí ruky. Fajn. Ale udělám ti ho bez vody, jo? Udělám jako, že se z něj kouří, protože je vysušený. Jako bych vůbec nic neudělal. Klec? Nevím, co to znamená. Nechci už se zase dívat do překladače. Aha, tak to není klec. Můžeš mi nakreslit nějaký auto? Můžeš nakreslit a heavyweight. Takže on tam chce nějaký těžítko. Fajn. Tak, máš tam 50 tun, to ti snad bude stačit. No, tak na to, že je tam 50 tun,
tak jako to padalo fakt tady. Já ho zabiju, bobra, no blbýho. Blbý, co to, pomoc, vážně jste spadli na papíru? We have to think something's bad. I know, let's start this elevator car in the Dawson Wing. Já zase to nevím. Wings Club. Wings. Jo, křídla chceš ty bufte. Nakreslím ti křídla. A nakreslím to i tomu tygrovi, protože mám rád. Nevím, jestli to tam je napsaný, že mu to mám nakreslit taky, ale každopádně mu to taky nakreslím. To čo je? Dobře, takže mu letěli křídla, nemohl jsem ani... Smůla, trapáci. Nemůžu se dívat. Back button? Jaký back button? Kde je back button? Aha, takhle. Si děláš ze mě srandu. Jo, tygr naštěstí přežil. Tyjo, tak to je mega. V popisu máte odkaz na tohle hru. Já se s vámi loučím. Dejte like, odběr, komentář, mějte se a čus.